Nazdar Prokope, kde pak jsi byl? Dobrý den, paní Kučerová. Kde pak jsi byl? Z práce a nakoupit pak za kamarádem. Neměl by se stolik honit. Já to mám teď hodně, no. Představ si, já jdu zrovna za paní Dvořákovou. Je? Mám pocit, že tady někde teče voda, skoro jako tvoje sprcha. To by nám tak scházelo, aby nám tady něco prasklo, viď? Víte co, to bude určitě jenom něco z televize. A vůbec, nezlobte se, paní Kučerová, já už budu muset jít, nezlobte se, jo, tak se mějte hezky, no, naschle. Tak nazdar, no. Představ si, začala jsem dělat bábovku pro Kotu a zjistila jsem, že nemám cukr. No, ke všemu je neděle, veď mají zavřeno. Nemohl bys mi trošku odsypat do hrníčku? To víte, že jo, paní Kočerová. Jo, a opravdu neslyšíš žádnou vodu? Neslyším. Je, děkuju, ty jsi mi toho teda dal. Tak počkej, já jsem tě... Naschle. Čus, ty vole. Jsem si myslel, že tohle se stává jenom amatérům. Jsi přibudl něco navíc, koukám. Tak kdyby náhodou, vole, ne? Hele, a co? Můžu to cítit za tebe? Tohle, jako, nedělám to poprvé zase. To ok, ale budeš mi všechno vyprávět, jo? Si píš, kým moc máš to můžu. Zdár, čus. Pardon, že vás ještě ruším, já jsem si nahoře zabouchl klíče, neměla byste prosím ty moje náhrady někde? Jo, někde je tady mám, no. Ale kdybys tolik nepospíchal, tak bychom si mohli ovšem popovídat, co říkáš. A taky bude ta bábovka. Jo, víte, já bych spíš jenom ty klíče, já mám fakt na spěch, jestli byste no. Mohla. Tak počkej, no. No, tady jsou, jak myslíš, tak kdyby jsi to náhodou rozmyslel,
Mě můžeš říct všechno. Jo, já bych radši jenom ty klíče. Aha. Děkuju, díky. Díky. Jo, nazdar, díky. Nazdar. Tomu říkáš rychlá sprcha? Už jsem chtěla začít bez tebe. No, to by byla škoda.